Jsme na veletrhu IFA a přišli jsme se podívat, co AEG a Electrolux představují pro nadcházející sezónu, nadcházející rok. Jsou tady k vidění například trouby, které využívají AI, neboli umělou inteligenci, nová pizza trouba s extra vysokou teplotou, ale také nová generace myček či rozšíření varných desek s matným povrchem. Pojďme se na tyto novinky podívat nyní podrobněji. V loňském roce tady AEG překvapilo systémem pro možnost nahrání jakéhokoliv receptu, jakéhokoliv odkazu do aplikace AEG, která pomocí umělé inteligence přečte ten recept a doporučí nastavení trouby, následně ho odešle do trouby a dokonce doporučí třeba i použití páry. Tento systém se posouvá ale letos výrazně dál. Je tady prototyp trouby, která obsahuje kameru, a pomocí té kamery ta trouba rozpozná jídlo, které jste tam vložili. To nabízí ale více firem na trhu. AEG jde ještě dál v tom, že ta trouba si zapamatuje, jak jste to jídlo připravili, jaké úrovně propečení jste třeba dosáhli, jakou kůrku to jídlo mělo a podobně. A následně při příští přípravě toho samého pokrmu rovnou vyvolá to nastavení a nabídne ho k aktivaci. Takže vy nemusíte nic znova nastavovat, hledat a tak dále. Ten systém výrazně usnadňuje opakovanou přípravu jídel. AEG tady představuje novou generaci svých myček, na které se můžeme těšit i na českém trhu. Budou dostupné samozřejmě i pod značkou Electrolux. Co ty novinky nabízejí? V první řadě to je snížení spotřeby, snížení hlučnosti na 37 decibelů. Dokonce top model má 35 decibelů. Je to aktuálně rekordní hodnota v rámci myček. Kromě toho byly myčky vylepšeny i co se týče nějaké výbavy. Mají speciální příslušenství ve spodním koši pro mytí vysokých sklenic, zejména těch vysokých pivních sklenic, což nepochybně zákazníci na českém trhu ocení. V horním koši, respektive v té příborové zásuvce, úplně v té horní zásuvce, tak tam se nachází přepínač, kterým můžete posunout část té zásuvky malinko dolů, tak, aby se do ní vešly třeba i misky nebo nějaké šálky a šla ta zásuvka zasunout. AEG představilo matný povrch varných desek jako první už před 2 lety, a to pod názvem Sapphire Matte. Ten povrch se stal velice populárním a šíří se napříč trhem, nabízí ho spousta značek v současnosti. AEG ale nyní výrazně rozšiřuje tu nabídku těch desek i do nižších cenových kategorií a v podstatě se ty desky rozdělují na 2 typy. Tady stojím u desky s tím původním povrchem, kde dodává ten materiál Eurokeran, zatímco do těch nových a cenově dostupnějších desek je to od Schott Ceranu. Je tam určitý rozdíl v té struktuře toho povrchu. Od toho Schott Ceranu ty levnější desky mají výrazně hladší ten povrch a bylo nám tady řečeno, že ty dražší varianty s tím původním povrchem od toho Eurokeranu mají ještě o něco větší odolnost, nicméně odolné jsou proti poškrábání oba typy těch povrchů. Desky jsou navíc nově sladěné i s odsavači pár, které mají také ten matný povrch, aby to perfektně ladilo s tou deskou. A pochopitelně jsou tady k vidění také varianty s integrovaným odsavačem. AEG se také přidává mezi firmy, které nabízejí pizza trouby, respektive multifunkční trouby, které mají ten speciální pizza program a navýšenou teplotu nad 300 stupňů. V tomto případě 340 stupňů Celsia. AEG nás tady informovalo, že jejich trouba se nahřívá výrazně rychleji než u konkurence a je připravena k provozu už za 25 minut od zapnutí. Dosáhnete teploty 340 stupňů a vy následně pomocí dodávané lopatky vložíte tu pizzu dovnitř na pizza kámen. A zde se také AEG odlišuje od konkurentů, protože ten pizza kámen není ten klasický kámen, který známe, ale je v kovovém provedení a to z toho důvodu,
aby ta pizza se připravovala rychleji, aby dosáhla lepší krusty ve spodní části, protože samozřejmě ten kov předává mnohem intenzivněji, rychleji to teplo, které naakumuluje při tom předehřívání. Samozřejmě tady nechybí ani segment praní. Jsou tady dokonce pračky v tmavém provedení. To už dorazilo i na český trh v případě některých modelů a je to nepochybně trend, který se bude dál rozšiřovat, protože ho vidíme nejenom v nabídce AEG, ale i napříč trhem.